Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 10, strana 7, cvičení 1. Přečteme si zadání. Použij do počítadlo, spočítej a napiš. K čemu budu používat do počítadlo. Aha, k tomu, abych zjistil, které příklady mě dávají dohromady výsledek 10. Už si beru do počítadlo. Takže Matýsku, ukaž mi desítku. Tak, Matýsek ukazuje na 10. Tak, co je 10? 10 je 10 a už se mi sem nic nevejde. Ano, 10 plus 0 rovná se 10. Tak tohle. 9. A dopočítám do 10. 9 a 9 a 1 je 10. A to je zajímavé. 8 a kolik do 10? A 9 je do 10. Co je ještě 10? 7 a do 10 chybí 3. Aha, dobře, 7 3 rovná se 10. Tak teďka zkusím. A co debím vzal 3 a kolik mi chybí do 10? No, 10 určitě ne. 9 se mi tam také nevejde, 8, už je to lepší, ne, 3 a 7 mi chybělo do 10, 3 a 7 rovná se 10, bezvadný. Takže tyhle zkušenosti já nyní použiju tady, tak, jak to bylo, 10 rovná se 8 a, pamatujete si 8 a 2, mhm. 10 rovná se 9 a 1, 10 rovná se 3 a to jsme zkoušeli. Na konci 3 a 7. 10 rovná se 5 a no samozřejmě to ví všichni. 5 a 5. Tak, tady to zkuste sami, ale pozor, tady je devítka na na dopočítadle nastavte devítku, nebo to víte. Já nevím, ale zkuste to.